taky hrozně těšíme, protože už jsme viděli ten váš program, viděli jsme Facebookové stránky a když tam vidíte ty fotky starý, tak prostě myslím, že všichni, kteří tam jdou, se těší, že to bude něco takového, že to na ně dejchne znovu zpátky. No já myslím, taky až to máme strach, jako mě to nás jak moc nedejchlo. No. Bylo vyprodáno ještě dřív, než byly plakáty. Běžný prostory Lidových sadů už jsou dávno, proč už se museli otvírat prostory, které se běžně neotvírají. Co tomu říkáte? Očekávali no, jste to takový? No, my jsme to takhle teda neočekávali, já se přiznám, protože jsme nevěděli, jak to vlastně, jak to dopadne a jsme jako velice rádi, že tak jako to dopadá. A nevzbuzuje to ve vás naopak nervozitu? Já tak do určité míry ano, to jako, to jako nebudu prostě do určité míry ano, ale ne zas tak moc.